Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás na naší pozápasové tiskové konferenci. Vítám tady trenéra Slávy Jindřicha Trpišovského. Nejprve zhodnotí utkání, pak bude prostor pro vaše dotazy. Dobrý večer. Tak my jsme v tom prvním poločase zdvořili jako územní převahu, kdy jsme se dostávali takový do zajímavých prostorů, hlavně po naší pravé straně, po levé straně soupeře, a je tam množství vlastně centrů, množství standardních situací, vlastně hned na začátku jako golovku Ibrou Traorem, a pak spoustu takových zajímavých pozic, ale vytěžili jsme z toho hrozně málo v té finální části. Málo šancí, málo ohrožení té brány, takže to z toho územního hlediska, nebo z toho kombinačního herního hlediska to bylo dobrý. Ale chyběla nám prostě ta finální a předfinální přihrávka. Trefovali jsme strašně často prvního hráče v tím centrem, v tom zahuštěném prostoru, a nedokázali jsme se prostě golově prosadit v té první půli, hlavně i přes ten obrovský počet standardek, který jsme měli, ať už rohů, nebo dva přímáky, nebo kopy ze strany, takže spousta standardních situací, a my jsme se snad žádný z nich ani nedostali do nějakého ohrožení brány, a byli jsme v těch pozicích i druhý vlastně z 90. proce, nebo z velké části toho vlastně jednoduše odvraceli hráče Brna. A pak vlastně do té druhé půle jsme chtěli zvýšit tu aktivitu, což se nám povedlo, pomohli nám vlastně zase střídající hráči, dostali jsme se vlastně do vedení, potom vlastně Brno bylo hodně nebezpečný, my jsme ztráceli hodně míčů v přechodu, nehráli jsme moc dobře na ty střední záložníky soupeře, a vlastně Ondra Kolář chytil vlastně dva góly, nebo celý zápas působil velice jistě, ale hlavně předvedl jeden vlastně fantastický zákrok a jeden další výborný, chytil dva góly jasný, a tam jsme měli prostě strašně slabou a hluchou pasáž v tu chvilku, a pak nás až uklidnil vlastně ten druhý gól. Ale celkově jsme v tom druhém poločase měli prostě hodně ztrát, volili jsme některé špatné řešení, a měli jsme vlastně z těch protiútoků a z toho volného prostoru, který jsme měli, a z toho, jak jsme dokázali někdy věc těch situací tak vytěžit mnohem víc, prostě strašně těch útoků končilo tím, že byl rychlý protiútok vlastně do naší otevřené obrany. Díky za hodnocení, prostor pro dotazy, Jan Podroužek. Dobrý večer, já se zeptám nejdřív na to, co vlastně provází tenhle týden, a to je uctívání památky Františka Cipra. I dnešní zápas tomu vlastně předcházel. Zajímalo by mě, co vlastně pro vás znamenal ten trenér. Já vím, že jste o tom mluvil už před zápasem, že pro Slavia TV, ale zajímalo by mě třeba i z pohledu kabiny, z pohledu mladších hráčů, kteří toho trenéra nemohli zažít úplně osobně. Nicméně přece jenom k němu můžou mít nějaký vztah jako ke Slavistovi. Jestli třeba taky vnímali tuhletu situaci nějak zvlášť. Díky. Dobrý večer, tak určitě to vnímali nejvíc, nebo já za sebe nejvíc jsme to cítili vlastně z těch lidí, kteří tady působí delší dobu, některý ho zažili, ať už ještě spoluhráče nebo trenéra potom, takže hlavně v tom klubu a v tom realizačním týmu bych řekl, že to bylo ještě hlubší, jinak u těch hráčů v kabině je to hodně samozřejmě tady od té historie, která v tom klubu je. To znamená, ať už muzeum nebo dole, prostě různý portréty, ať už těch vlastně zápasů nejslavnějších s Rím nebo s Bordeaux, a vlastně já si pamatuju, když jsem chodil do starého Edenu, ještě vlastně, tak tam byly vždycky soupisky vlastně na té zálenější straně, vlastně jsou kádry a trenéři vlastně vyobrazený, takže něco podobného jsme nechali udělat dole v kabině. Takže to tam je, takže nevím, zase až tak často jsem se nevyptával, kdo, ale myslím, že to každý zaregistroval, a v tom bylo to samozřejmě smutná zpráva, hlavně to zasáhlo hrozně lidi v tom klubu, prostě byl to jeden z nejúspěšnějších nebo možná nejúspěšnější trenér, obrovský úspěchy, navíc ještě hráč, jako to je vždycky umocněný tím, v podstatě celou tu kariéru vlastně velkou strávil vlastně ve Slávii, a nikdy se netajil tím, jaký je slávista, takže ten zásah byl, i když samozřejmě prosakovali zprávy o té nemoci a věděli jsme o ní, tak říkám, hlavně prostě pro ty lidi je to z toho je okolí, hlavně protože tady spousta lidí, kteří jsme ještě spolupracovali, tak je to samozřejmě obrovská rána, strašně smutná zpráva. K zápasu teďka. Jak vlastně trenéra uklidňuje, když má takhle silnou lavičku v zápasech, jako je třeba tento, který se láme až ve druhém poločase, něco podobného jste zažili zrovna nedávno doma tady s Jabloncem taky, je to něco, co člověk má v hlavě, ví, že má pořád strašně moc hráčů a silnou jako
já nevím, nějakou zbraň, kterou to zlomí, že si to jako uvědomuje. Díky. Já bych spíš řekl, že se nebojíte do toho šáhnout dřív. Dřív, že třeba v momentě, kdy cítíte, že tomu hráči to úplně nejde, nebo že potřebuje nějaký impuls, nebo třeba nikdo nevypadá prostě ani běžecky třeba dobře, tak je to třeba jiný než ke konci podzimu, kdy tam máte třeba dva, tři hráče do té ofenzivy. Bych řekl, že tady k tomu šáháte jako vlastně i tím, že za A je těch pět střídání a za B, že tam ty hráči jsou, tak vám to dává daleko větší prostor pro to manévrování v tom utkání. A i ten pocit toho, že víte, že tam jsou hráči, kteří i v tom tréninku vypadají, jako třeba Mik vypadal velice dobře, včera vlastně skončila ta tréninková hra 2-0, on dal oba góly, tak víte, že ten, máte třeba hráče, které ještě ve větší pohodě, než třeba ty, co jsou na hřišti, takže v těch jiných situacích někdy tam máte někoho, komu se úplně nedaří a držíte ho tam, protože víte, že to je hráč, který prostě umí dát gól, umí rozhodnout zápas. A spíš bych řekl, že tady v té situaci už nad tím tolik nepřemýšlíte a snažíte se tam ty hráče dostat třeba co nejdřív a třeba ty první dvě, tři střídání udělat dřív. Dneska nás možná i pak mrzelo, jsme to neudělali o půli, protože rychle přijdete o ty dva breaky a když to uděláte o půli, tak tam třeba v těch posledních 20 minutách bychom střídali třeba i jinak a možná dřív, ale v podstatě po těch dvou střídáních nás byla jeden ten break, kdy třeba Everton měl problémy prostě s Koňarem do některých hráčů a tak dále, že si to víc jako potom promýšlíte, takže spíš bych řekl, že vás to na jednu stranu uklidňuje, na druhou stranu to můžete udělat dřív a cítíte vlastně tu sílu toho týmu, že můžete změnit i tu typologii jako dneska třeba. Jo, díky. Tomu se váže docela dobrý téma, protože třeba v Anglii už se vrátili zpátky ke třem střídáním. Není to vlastně jediná soutěž, která to už vrátila zpátky. Jak se na to díváš vlastně ty z tohoto strategického hlediska, nebo jestli je to něco, co bys jako rád držel v lize, nebo obecně ve fotbale těch pět střídání? Já bych to u nás spojil s tím čistým časem, že bude strašně rozhodovat, jak budeme držet prostě ten čistý čas. A že třeba dneska mi překvapilo tu první půl, že byly jen dvě minuty, když se hodně nehrálo. A čím bude stoupat ten čistý čas, tak za mě s tím souvisí i ty střídání. Takže samozřejmě těm silnějším týmům to dává tu možnost vlastně poslat ty ofenzivní hráče na hřiště. Těm defenzivním zase týmům, když se jim daří, tak na druhou stranu pro ně je to možnost ty hráče vlastně občerstvit. Takže je za mě pět střídání je velký zásah do toho, protože v podstatě, když počítám golmana, tak prostě půlka toho týmu vlastně jde čerstvá do druhé půle. Samozřejmě my všichni víme, že ty goly pak většinou padají na konci těch zápasů nebo v těch pasážích, kdy ta hra je roztrhaná nahoru dolů a přijde nějaká první únava a ty bloky nejsou tak kompaktní. Takže nemám na to říct ani nějaký názor. Myslím si, že pro zase víc těch hráčů se dostane prostě na hřiště. Myslím si, že takhle bych na to nějak odpověděl, že těch pět je fakt velký luxus z těch střídání a já nevím, jestli třeba by ty čtyři, jestli to už je prostě otázka toho vkusu, ta otázka toho, že někdo říká, že to pomáhá těm silnějším týmům. Já si zase naopak myslím, že to víc pomáhá těm týmům, který hrajou víc jako v pasivně a víc v bloku a mají možnost třeba ty krajní hráče prostě poslat tam čtyři nový hráče. Takže nepřipravujete si ten zápas tolik, že ten soupeř je třeba v té únavě. Takže zas pro mě, jako já to beru, že pro mě jako pro trenéra je zásadní, že můžu prostě pustit pět lidí na hřiště a jak jsem tady o tom mluvil, můžete třeba ty tři poslat čtyři na podstatnou část a nemusíte nad tím přemýšlet jako dřív, že uděláte dvě změny a tu třetí pak uděláte spíš kosmeticky v těch posledních minutách, aby vám někdo neodpadl, takže myslím si zase, že takhle je to zajímavější a hlavně se víc hráčů dostane do hry, takže asi kdybych měl volit, já bych nechal víc těch hráčů pro to, aby se jich dostalo víc do hry. Díky, Ondra Zlámal. Jak se zeptal na Ogboa za Ferise, dneska hráli poprvé, tak jak co jste říkali, jejich výkon, jak do toho zapadli? Dobrý večer, tak já si myslím, že Viktor hrál v té defenzivní části velice dobře, hlavně perfektně pracoval s tím prostorem po ztrátě míče, silný v těch běžeckých situacích, dobře je načítal, bylo vidět to, co se nám na něm líbí a v čem je silný, to znamená taková emočnost, za B takový velký potenciál v těch osobních soubojích, ať už hlavičkových, nebo v taková soubojovost, kdy on je nepříjemný, prostě v těch soubojích hraje dobře do těla. Takže já bych ocenil hlavně tu defenzivní složku jeho, která z mýho pohledu byla skoro bezchybná.
Samozřejmě si musí na ten tým strašně zvyknout v tom zakládání. Si myslím, že dneska bylo strašně vidět v první půle, k nám chyběl Housou v té rozehrávce a v takové podpoře toho útoku, takže to je třeba věc, kterou určitě on v tom není úplně to jeho doména a bude se muset víc ještě sladit s tím týmem, protože tam právě v momentě, kdy byly obsazeny ty střední záložníci, tak je to hodně na tom stoperové, aby to vyřešil, což třeba dělal Santos skromně jiný situace skvěle třeba ve druhé půli, kdy to vlastně skvěle řešil ty situace, takže z defensivního hlediska skvělý, z toho ofenzivního logicky první start. Je tady kratší dobu, takže tam potřebujeme, aby se zlepšil, ať už v tom vyvážení míče, nebo v té rozehrávce, nebo otáčení hry, ale myslím si, že na první zápas skvělý. U Zafiho to spíš bylo i tím, že nám chybělo hodně těch středních záložníků. Dneska potřebovali jsme tu hru trošku sklidnit, protože v tom středu hřiště jsme se neudrželi na míče, on je v tom hodně silný, v podstatě nestrátuje, když už má vlastně na noze a je na míči, tak nestrátuje. A myslím si, že trošku naznačil takový ty situace, ve kterých je silný, to, co jsme se bavili, to znamená, no, byl výborný první dotek, převzetí, ta chuť hrát hnedka nahoru, i když dneska to víc přidržel vzhledem k průběhu toho zápasu a skvělý, výborný jako ovládání míče a i dobrý zapojení potom do té defenzivy po té ztrátě, ale samozřejmě to byl krátký takový časový úsek a ještě v té pasáži, takže nějak bych to zatím moc nehodnotil. Díky. Další dotaz bude-li na trenéra. Radek Špriňar, uprostřed pak Honza Malý. Dobrý den, trenére. Vy jste už to trošku nakous, ale vy jste měli v prvním poločase 13 rohových kopů a vlastně jste si z toho nevytvořili nějakou, řekl bych, úplně tutovou šanci. Jestli se nepletu, nezahrávali jste to příliš jako stereotypně na váš kus, že to vlastně vypadalo furt stejně ty rohy a nic se nedělo pořád. Tak my jsme, zajímavý je, že Brno, jsem koukal minulý zápas Plzní, která má asi nejvyšší mužstvo a nejsilnější standardky, tak v podstatě všechny ubránilo, kromě toho rozehraného kopu vlastně na kopice při tom gólu, takže jsou v tom hodně silní. My jsme dneska tomu hodně věřili, protože jsme měli po dlouhé době fakt na svoje poměry takový vysoký komando nebo letku na to, ať už Santos, Okbu, Jurečka, Olenka, jaký další prostě silný hlavičkáře, takže pro mě hodně nepříjemný. My jsme ještě včera se tomu hodně věnovali, v podstatě na konci tréninku 20 minut, byly vlastně 4 varianty zprava, 4 zleva. A máte pravdu, že všechno jsme řešili hlavně vlastně Ševčíkem, takový ten hlavně nám to lítalo úplně jiného prostoru, než to mělo lítat. Měli jsme tam i varianty na vlastně rozehraný roh přes tady Matěj Juráska do dvou signálů a bohužel jsme se proto nerozhodli na hřišti. A i myslím, že Berky tam dneska chodil dobře na některý centry, takže, ale pro mě jako strašný zklamání v tomhletom, protože to byla právě věc, kterou jsme předpokládali, že budeme silný v té kombinaci, že budeme mít tlak, že těch situací bude hodně a bylo jich hodně a jak říkám, my jsme se s toho nedokázali vlastně prosadit, ale dneska za mě to bylo hlavně u té trajektorii toho kopu, která nebyla dobrá. Jan Malý. Dobrý večer. Já bych se ptal na Evertona, jak mu tenhle ten gól pomůže a jaká je teď jeho pozice v týmu. Děkuju. Dobrý večer. Tak doufám, že mu to pomůže. Myslím, má 1+1, jestli se nepletu z toho zápasu. A splnil to, co jsme chtěli. To znamená, hodně takových situací bral na sebe, dostával nás do té poslední třetiny toho hřiště. S tím jsme měli pak problém v té pasáži vlastně překonat ten střed hřiště, ten první vlastně tu zálohu vlastně Brna, dostat se do těch křídelních prostorů a když ho trošku limitovalo vlastně ten koňar, který měl a ta jeho pozice je teď momentálně taková, že právě třeba proto nehrál v Pardubicích, ten zápas byl trošku jiný a je na výběr z těch hráčů a tohle se přímo nabízelo, tohle to utkání pro něj, jinak říkám, on vypadá skvěle v tréninku, je silný v driblingu, je silnej v těch situacích prostě jde na jednoho a v tom fakt tom tréninku vypadá dobře, ale zatím dneska dostali přednost jiný hráči, hlavně Matěj Urásek, který to měl vlastně slíbený za ty, nebo to bylo domluvený na tohleto utkání, takže proto v tom základu dostal přednost Matěj a jsou samozřejmě, budu jenom rád, protože v tom EVM je prostě obrovský potenciál v té poslední třetině hřiště a ty body mu hodně chyběly, on se tím hodně trápil a věřím, že vlastně tohleto střídání a mu v tom sebevědomí hodně pomůže. Díky, vypadá to, že jak poslední dotaz Radek Špriňar. To je
Já ještě možná jedno jméno, Mick van Buren. Vnímal jste, kolik přines na hřiště energie a jak třeba i to jeho nasazení, jak vnímali fanoušci, že možná i hodně pomohli jako vás dotlačit k tomu gólu prvnímu? Ano, jednoznačně. Já říkám, bylo to takový velký dilema. My jsme na tenhle ten zápas rozhodovali dnes i vlastně Mikem a Vencou Jurečkou od začátku toho utkání. A bylo to vlastně velký téma i během vlastně včerejška. Hodně jsme se o tom rozhodovali. Proč to bylo takhle, tak jeden z těch důvodů byl právě to, ta schopnost toho Mika prostě vstoupit na to hřiště, trošku vybudit ten stadion. To je prostě strašně příjemný pro něj a i pro nás a pro ten tým, že vlastně s tím jeho nástupem se vždycky ten stadion hrozně užije v té druhé půli. A nevím prostě, čím to je, on prostě když nastoupí, tak dá gól, když hraje od začátku, tak hraje skvěle, fakt jako v Pardubicích hrál skvěle a ten gól prostě nedal, takže nevím, jestli to nějak přitahuje, ale prostě bylo to jeden z těch důvodů toho, že on prostě umí fakt vstoupit do toho zápasu, chce hnedka vlastně vyhrál první souboj na půlce, vlastně když šel vlastně míček, který jsme prohrávali celý první poločas, tak on vyhrál takový první těžký souboj se stoperem, že jsme do první akce a samozřejmě ten pohyb za tu obranu je strašně nepříjemný pro toho soupeře, protože on vlastně s každým založením jde do náběhu, do volného prostoru a vlastně stahuje na sebe tu pozornost, získává prostor vlastně pro ten tým a to území, takže jsem rád, že teď momentálně máme spojení toho útočníka, který plní ty věci, které pro ten tým jsou důležitý a ta práce, která je důležitá a zároveň dává goly, tak je skvělý a já už jsem se o tom bavili několikrát v té zimní pauze i před těma prvníma kolama, že prostě on má za mě prostě životní pohodu takovou, rozhoduje se, já si myslím, že i dneska v té situaci, ve které byl, tak jsem říkal na střídce, kdyby to bylo před 3 lety, jak to letělo do 15. řady a 2 metry vedle, a tady on se prostě nádherně sklidnil a fakt já už jsem v té chvíli prostě byl přesvědčený, že to bude gól, prostě to, jak se sklidnil, ta řeč toho těla, jak se vlastně natočil k tomu míče, jak to vím, že to pak prostě umí trefit, no třeba má prostě silný, jako, takže je to strašně u něj v hlavě a to jeho nastavení teďka je prostě fantastický, který on má a proto takhle ty klíčové momenty umí zúročit. Tak poslední úplně jen podroužek. Díky. Já se teda ještě zeptám na golmany. Teď je patrný, jak Ondra Kolář chytil tu formu, i dneska vlastně 2 chycený góly, tak jak vlastně vnímáš to jeho, řekněme, jakoby vzkříšení a on to trvá nějak od října už, když se vrátil do ligové brány a v podstatě z ní nevylez. A zajímalo by mě jenom, jestli je potřeba nějak řešit situaci Aleše Mandouse, nebo jestli třeba on chce, aby s ním byla ta situace nějak řešena, nějak komunikováno víc, protože je jasný, že on je ambiciózní, patří vlastně do širšího kádru reprezentace a má samozřejmě taky nějakou perspektivu. Díky. Tak teď to bylo jednoduchý, Mandy je bohužel nemocný od úterý, kdy leží, takže vlastně nebyla nikdy k dispozici, jinak prostě Ondra je teď momentálně jednička nejenom těma výkonama, samozřejmě těma výsledkama, tím projevem, který bych já řekl, že čím dál tím lepší. A samozřejmě Mandy je taky skvělý golman, takže bude to určitě téma potom do budoucna, který budeme řešit, protože zase to vždycky, jak říkám, vždycky příjemnější to ty golmany prostě mít a mít kam šáhnout si nějak u těch hráčů v tom kádru, velký klub to prostě vyžaduje, v tom zahraničí je to běžný tyhle ty situace a já jsem spíš rád za to, jak vlastně oni pracují na sobě, jak jsou, myslím, že Mandy je prostě extrémně pracovitý člověk, který si to všechno vydřel v kariéře, celou tu svoji kariéru, protože pamatuju, on je vlastně ročník, který, když já jsem trénoval dorosty, tak on je ten ročník a vím, jak se pak prokousával konce v Mostě, myslím, že se potkali, jsem trénoval vlastně Žižkov, tak on chytal za Most ve druhé lize a pak v Žilině, v Olomouci, všude si to prostě ty svoje šance vypracoval, hlavně to svou extrémní pracovitostí, kterou je a to si myslím, že i Kolimu tohle pomáhá, že ví, že má za sebou takovýhle odříče, který ho v těch cvičeních strhává, šlape mu prostě na paty, což je prostě rozvíjí prostě každýho toho hráče, takže já jsem teď prostě momentálně rád za to, že Ondra má takovouhle formu, je tak důležitý pro to mužstvo, nejenom v těch zákrokách, ale i v té hře, při těch centrovaných míčích, kde nám prostě hodně pomáhá, i v té druhé půli to bylo vidět, takže tam se to samozřejmě datuje v takovém přerodu jeho, si myslím, že největší zásluhu na to má jeho vztah, který má po svatbě, protože je strašně žádostivě klidný, je sebevědomý, hladový teď momentálně, takže je fakt v dobrém rozpoložení a myslím si, že tomu hodně přispěl ten jeho soukromý život. Tak jo, díky trenérovi, díky za otázky, hezký večer.